Novinka od firmy CRKT, Ikoma Fossil, to dílo brazilského návrháře Flavia Ikomy. Už dělal pro CRKT víc nožů, Ikoma Keidashi, podobně Kiridashi. Takový zdobnější model. Lehoučkej chod. Většina současných nožů CRKT má kuličkový ložiska v čepu. Systém IKBS. A i při výrazném utažení ten nůž chodí lehoučce, jako kdyby měl podporu otvírání. To příjemný. Přitom žádná vůle, nula. Při takhle lehoučkým chodu. Samozřejmě za všechno se platí daň. To kuličkové ložisko je jemňoučká, z více částí složená součást a tudíž není zcela odolná proti poruchám, i když zatím žádná zkušenost s tím, že by se to ložisko vysypalo, není, tak potenciálně to vždycky hrozí u podobných vylepšení technických, složitějších.